Ahoj lidi, já jsem Veronika Králová, máte mě poprvé možnost vidět a já jsem vám chtěla dneska natočit jako takový speciální video k tomu, abych vám popřála krásné Vánoce a určitě také šťastný nový rok 2017. Hlavně ať se vám daří a ať stále čtete moji knížku. Jinak, když už jsme u té knížky, tak chtěla jsem vám zveřejnit vánoční speciál, bohužel jsem byla natolik zaneprázdněná, že jsem to nestihla. Měla jsem toho opravdu hodně letos. Ale určitě se pokusím vám vydat na Silvestra jeden dílek, takový silvestrovský speciál, tak uvidíme, tak ty mi držte palce, ať mi to vyjde. Každopádně mi můžete napsat i do komentářů, jestli si psala nějaké knížky, protože mě to docela zajímalo, chtěla bych nějaké tipy, ale to se odbíhám úplně pryč, takže jsem ráda, že mě máte možnost vidět a doufám, že se nezlobíte, že tohle nebyla nová kapitola, ale bohužel, jak jsem řekla. Takže krásné Vánoce, šťastný nový rok 2017 a já se na vás těším u další kapitoly.